je první větev, se kterou pan Šárek řekl, že půjde proti všem tankům. A na těch tankách jsme se sem pěkně přivezli. Támhle to je ona a to, co jim pan Šárek teďko vzkazuje, nemůžu říct úplně nahlas. I go do hejzlu. Plzeň je hlavní město České republiky fotbalu a tak to je a tak to bude. A tak jsme první noco, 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 tak jsme první noco, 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 tak jsme první noco, noco. Já vás neslyším, ještě jednou, jo? Viktorka! Husej! Viktorka! Husej! Viktorka! Husej! Červená! Modrá! Červená! Modrá! Červená! Modrá! A tak bude první noco, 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 tak bude první noco, noco, noco. Roman Hubník, pokud náhodou se, nedej bože, někdy stane, že s náma nebudeš moc jako hrát,